vaginale, voi visto se non accerta. Anglický plnokrevník, který se velice dobře prezentoval na prvním hobby skákání v Humpolci. Potom zkoušeli vše zpravo v Pardubicích. Kůl má za sebou úspěšnou dospělou kariéru, potřebuje navrat zkušenosti, naskákat kopy a je zvyklý. Ježí! Čistě, takže následné rozeskakování pro tuto dvojici Jirka Žvírec. Martin Jaroš, připraví se Klára Trpíková, Lukáš Kohout, Jana Čápová a Kateřina Adamcová s Trigou. Jsou 47, 4 trestné body, to je výsledek vlastně rozeskakování.